Pánské hodinky Tissot. Tento švýcarský strojek uložil výrobce do ocelového pouzdra na kovovém tahu s patentní motylkovou sponou. Zadní naklapávací víčko, střední safirové sklo. Hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak pěti barů. Uvnitř se nachází hodinový stroj, kde za pomocí hodinové, minutové a centrální sekundové ručky nám hodinky zobrazují čas. A v pravé části u korunky najdeme okénko pro datum.